V dnešním videomanuálu o informačním systému TouchWare Enterprise si ukážeme, jak se vytváří vydaná faktura. Na pracovní ploše klikněte na kategorii Doklady a zvolte z nabídky možnost Doklady. Otevře se vám informační okno Doklady, ve kterém můžete evidovat a zároveň i kontrolovat veškeré vydané a zároveň přijímané doklady. Pro naši potřebu označte větev vydané faktury. Pro vytvoření nové faktury klikněte na tlačítko Nový záznam nebo použijte klávesu Insert na vaší klávesnici. Otevře se vám editační okno Vydaná faktura, do které vy doplníte veškeré potřebné údaje o faktuře. Nejdříve vyberte obchodního partnera. V případě, že se zde obchodní partner nenachází, zkontrolujte si, zda je obchodní partner veden jako dodavatel. Vydané faktuře přiřaďte číslo dokladu pomocí tlačítka Přiřadit číslo. Toto interní číslo slouží pouze pro vaši vnitrofiremní komunikaci. Dále můžete vyplnit doplňující údaje, jako je forma úhrady, datum vystavení, datum zdanitelného plnění, splatnost. Zároveň nezapomeňte platit na účet, samozřejmě dodavatele. Můžete zde samozřejmě dopsat i číslo objednávky a objednávku ze dne. Pro vložení položek do faktury použijte záložku položky. Zde máte dvě možnosti. Pokud jste vytvářeli příjem na sklad u toho samého dodavatele, klikněte na tlačítko Naplnit dle skladových pohybů. Zobrazí se vám veškeré příjmy, které jste u daného dodavatele prováděli. Takto vybraný příjem vám nakopíruje do faktury všechny položky. Druhá možnost, jak vložit položky do faktury, je přes tlačítko Vybrat ze skladu, které vám nabídne všechny položky z vaší databáze. Zde jednoduše položku vyhledáte a dvojklikem potvrdíte. Takto vytvořená faktura lze rovnou uhradit pomocí tlačítka Uhradit. Toto tlačítko vám umožní automaticky zlikvidovat daný doklad. V případě, že využíváte internetového bankovnictví, můžete danou fakturu vyexportovat i do internetového bankovnictví. To v návodu příště. Vydanou fakturu uložíte do systému a potvrdíte veškeré informace, které vám to řekne. Některé položky dokladu jsou vázané na Předejte si aktualizovat ceny skladových pohledů do toho dokladu. Toto potvrzení znamená, pokud jsou různé ceny na faktuře a na dodacím listě. V případě, že nejsou, můžete potvrdit tlačítkem Ne. Faktura je uložená a označená jako nezaplacená. Likvidaci dokladů v příštím manuálu.